Takže zdar, tady Rumec a já vás zdravím dnešního videjka. Dnes se spolu podíváme na další díl z naší série Far Cry 4 a jdeme si teď konkrétně promluvit sami to minulým... Sorry, ale tak ona se spikla, nebo co? Tak to si jdeme jako zjistit. Why didn't he ask you to protect the statues of Kira? What? The Kira statues. Paul's trying to destroy them as part of his campaign to turn the people against the Golden Father. Right now it's the last thing we need. Tak. Bez tak se spikla. Jdeme ochránit sochy. Asi. Tak. Hurá nahoru. Ale nechápu, proč mě nedává úkol Amita, když jsme si vybrali Sabala. Teď zase, ale OK, budíš. Tudy nahoru. Jsem se lekl, že se tam někdo zhoupává. Hop, nahoru musíme šlapat tak hodinky. Jasně, už to chápu. Aj. Ne, sniper. Tak ty jdeš jako první. Snad. Chtěl by to vylepšení, který mě jako uzdraví víc. Těch, jako bylo v trojce třeba, že jsem na jedno tady to vyléčil všechno zdraví. Tak pojďte. Pojď ty sráči, kde seš? Easy jo. Ukážu, co je easy. Zabít tě.
Tak. To musím zneškodnit teď ty bomby tady na ty, myslím. A to jste se jako vyrojili kde? What? Hi. A jestli ten vrtulník zase nastaví, tak ho švihnu. Nedostřelím. Vylezu na sochu, to je dobrý nápad. Vylezu na sochu a já ho švihnu a to ani nepochopí. Co se vůbec stalo? Kámo, to není možné. Hotovo. Co to bylo? Tak já jdu zase nahoru, no. Teď jsem tam byl. Tam se vyškrábu. Že tady není další vrtulník. Yes. Chtělo by to Wingsuit tady docela jako.
A zkusím se dolů. A jedem pryč. Kam teď? Enko. Já se jenom juknu. Na něco. Ale jo. Ale jo, čas máme dobrý. Ale doplním munici, že... Máme 408 tisíc, nice. Jo, aha, my jsme tady a... Enko je tady a Enko je... Nevím kdo. Tohle starne malé. Ty vedlejšáky já tady dělat nebudu. Nakonec jsem se rozhodl. Tohle je arena, že? Mhm, jasný. Do arény nechcem. Once you're inside, sneak into the interrogation room. His guard will be down. Jdeme na to. Wow. Tady má. Tak jdem. Jsem ready na toho rozstřela na cucky. Šmejda jednoho. Ale to, když máš drogový plantáže, tak si nestěžuj. Že jsem podpálil jedno. Jedno místo s plantážema. A spravedliště, no. Tak jako to tě mohlo našlat, ale tady si skvít nový. Minulý díl jsme podpalovali drogové plantáže. No a jasně, to je tahle mise už. To bude peklo, to není mise, to je peklo. To potřebuji tichou zbraň. A já musím mít... Tady je sniperská mise, myslím, mají. Musím do toho auta. Tak, to nebylo vůbec těžké. Kuchnout, pic, pic, a jít. Já
nearby villages. So if you find anyone alive inside, nevím, jestli se na něm měl jít. Jsem je sem. Tak jináč, prolezeme a that's all. Tíhle se prej nepočítaj. Běž. Nahoru. Je mi jasný, že toho mám hned ukryt. No tak to je v prdeli. V baráku. Aha. To je extrémně, to tady nás nesmí vůbec. Přesuneme tělo. To je blb. Teď už by měl být ukrytý.
On neje. To je jako... Co? A dobrý, jsem tady. Nejsou tady snad snajpři, že ne? Ticho. Tamhle blé. Ale no tak, tak ho vem, schováme ho tady do rohu. Počkej, proč jsem šel nahoru, když já vím kurma. Tohle je extrémně tichá mise a tím je zdlouhavá.
Takže když bude dnešní videjko delší, tak se vám za to omlouvám, pokud vám to vadí. Ale tuhle misi popravdě máme zatím na druhou dopravu, což je velmi dobré znamení, teda aspoň pro mě, protože minulý, když jsem to hrál poprvé, tak jsem to dělal asi na po šestých, ne-li víc. Protože jsem se snažil všechny vykuchat. Když ho ukryju tady dozadu, tak... Kdo mě na to přijde, když bude tady vzadu? Tady do toho baráku se musím dostat. A musím velmi opatrně. No, I understand. Sweetheart, I understand. So I can't. I am literally walking into a meeting right now. All right. No, it's okay. It's okay. Just put her on really quick. No, it's okay. Put her on. Yeah. I'll be right with you. Hi, Ashley. You did? That is amazing. Good girl, are you getting ready for bed? Did you brush your teeth? For at least 10 seconds? That's my girl. Gonna give your mom a big kiss for me? Well, you know, she gets lonely when I'm not there. You are the lady of the house. Of course, now you know daddy has to work, so... A gift? Sure, sweetheart, what did you want? A ring. No, I don't think I've seen anything like that for you, sweetheart. I'm sorry. What else would you like? A necklace. Oh, a gold necklace. Well, actually, I think I see the exact thing. Yes, of course, it is shiny. Now listen, Daddy has to work, all right? So I have to go. I love you too. Yes. Kisses, kisses. I apologize for that, my daughter. You were here on time, and I was not ready. No disrespect intended. You? Thank you, first.
Jo, no tak to je jinak v řiti. Já ho musím teď táhnout přes všechno. Vezmeme to, kud má smyšlí. Třeba to vyjde. Teď jsem se málem jako... Ještě, že mám tichou zbraň. To ještě, že jsem si ten tlumič tam namontoval jako. Teď furt neví, kde jsem. Touhle dobou, když jsem si hrál sám. Tak jsem měl tady nával. Jsou za mnou. No dobrý. A pryč. Třeba pomoct jako kucí. Že mám ten granátový, jako na to, že si přímo nepamatuju, co a jak se teď bude dít. Tak jsem rád, že jsem se tak nějak připravil. Jedem. No, připravil spíš, že jsem rád to, jaký zbraně jsem si vybral. Ano, čekal jsem, nebo pamatoval jsem si, jaký styl mám rád, takže ten je za mě nejlepší. Hodí se do každé příležitosti. Nice. He's alive. If you'd killed him, I wouldn't have blamed you. Yeah, I'm alive. Fucking taxi driver. Show him to his new home.
spoke through that! Fucking savages! Go! Wait, that's my cell phone. Ajay, that's my cell phone. It's in my back pocket. I need my cell phone, man! Ajay, please! Please, I need my cell phone! Get off me, you monkey fuckers! Ashley! Ashley, baby, daddy's here! Thank you, Ajay. This is a good thing you've done here. We'll take care of Paul. We've got the perfect spot for him. Takže jo, tohle bylo všechno na dnešní díl. Doufám, že se videjko líbilo. Budu rád za každý like, odběr či sdílení. A příště se... Příště se podíváme na další úkoly. Uhlíčko ještě není. Koukneme se, co se nám odemče. Jako úkol, jasně další rozhodnutí, co se měl jiný očekat, jo. To se koukneme na pokrok, jako dostali jsme se vodozdál. No vlastně v jeden úkol, tady je další rozhodnutí, no tak že jo. Tady toho ještě jsme jako nedali pořádně, ale udělali jsme jeden, ale to asi se nepočítalo ještě. Takže jo, budu rád za každý like, odběr či sdílení a u dalšího videjka. Čau.